Tak, hele, Vojti. Muzika. Takže splávek. Je to tak. Takže papír. Jo, jo, jo. Takže máme tady další díl Girl s Vojtou Ungrem. Ahoj Vojti. Člověk okay. A tentokrát jsme si vybrali, uh, Vojta říká, že by bylo fajn probrat takový ty hybridní styly. Mm -hmm. To znamená, že přeskočíme teďka z Nymfy mokré na mušku spávek. Přesně tak. Mužka z plávek. de facto teďka začíná víc a víc prostě si uh, uzurpovat svoje místo. Mm -hmm. uh, jak v závodní muškařině, tak to sleduju a i prostě v muškařině jako uh, zá zábavové nebo zájemové. Mm -hmm. uh, s tím, že samozřejmě jsou takový dvě hlavní prostě odrudy. Jedna je s plovoucí šňůrou. Mm -hmm. A druhá, což je to jako superhybrid, je vlastně s francouzským jako návazcem, s francouzskou nymfou. Uh, zase to probereme od začátku. Vybavení. Jo. Vybavení, jo, prut, naviják, šňůra, hmm. Uh, hmm. návazec. Tam budeme se vydávat, protože Vojta je spíš zastánce té povoloucí šňůrou. Já jsem spíš zastánce, i když samozřejmě občas chytám i tu Vojtovou cestu, ale já jsem spíš zastánce prostě té s tím francouzským návazcem. Tak, jakou ty máš prostě výbavu? Hele, já jsem, já jsem s tou šňůrou na splávek začal chytat před nějakými možná už deseti lety, s tím, že samozřejmě pár let jsem to piloval. A a hledal jsem to nejlepší vybavení a mušky a, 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 tak, a tak podobně. S tím, že dneska je to opět, když, když se bude o prutu, tak je to opět devítistopá trojka, která by měla být ostřejší, žádná žvýka, takže rychlejší akce. Takže může to být vlastně ten prut, co používáš na tu mokrou, jo? Přesně, to může být úplně ten samý, mhm. jo, jo, ideálně. Zase házíme většinou proti vodě, můžeme házet proti větru, máme na konci tankstem. Proti dešti. Proti dešti. <laughs> Takže ideální je nějaký ostřejší prut. Já třeba na to, na to používám dva pruty. Bude to Sage Sonic 390 a, a nebo Hanak Superb XP 390. Jo? <laughs> Zase oba dva ty pruty mají Bych řekl, až, až možná shodnou akci, když bych je, je, si je vzal s šátkem na očích, tak bych nepoznal, který mám v ruce. Takže prostě uh -huh. jsou to, co se akce týče, stejný pruty. Mírně rychlejší akce, není to zase úplně žádný poleno. S tím, že pokud, pokud bychom chytili nějaké větší ryby, nebo bychom chtěli chytat na větší vzdálenosti, pak musíme jít samozřejmě s tou aftmou nahoru. Pokud bychom chtěli hodně zemňovat, můžeme jít, můžeme jít klidně na dvojku. Jo. Uh, chytávali jsme takhle i, i, i na ohři eh, duháky přes 50, který nechtěl nic jiného uh -huh. než nymfičku, zavěšenou kousek, kousek pod hladinou. Eh, naviják, ale klasika, zase, jak, jak, říkám v každém, jak jsem ti říkal v každém dílu, mám radši těžší eh, kovový naviják, takže ideál, ideálně, ideálně za poměrce na výkon, uh -huh. Hanák eh, Superb eh, 35 35. Uh, za mě jeden z nejpovedenějších navijáků, uh, mm -hmm. který tady vlastně můžeš koupit. a uh, dost si mi líbí i ten nový, ten háčkový. To, háčko, no, to no. háčko, Teďka je menší verze, jsi zaregistroval. 13, 1, 3, jo. 1, 3, 3, 5 byla vlastně loni, a teďka a, je jo, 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 viděl jsem, trojka, viděl no. jsem. Jo. Tu 1, 3 bych bral na Nymfování, 35, na jako, šňůru. Že kvůli tomu většímu Přesně, proměru, tak, jako přesně jo. tak, přesně tak. Uh, vlastně 13 je, uh, je označení pro ty, kdo by to nevěděl. Aftma 1 až 3. 35 je aftma 3 až 5. Takže, takže tak. Uh, takže o navejáku tenhle ten styl muškaření taky úplně není. Uh, možná o to více o šňůře. Jak už jsme se bavili tenkrát společně o, o té mokrý mužce že jo. A o využití šňůr DT a VF. Tak bych to už tady dneska nerozebíral znova, ale možná bych. To jasně. No. Odkázal na, na ten díl, který už jsme spolu udělali. S tím, že pokud, pokud budeme chytat na nějakou kratší vzdálenost, na ultra přesno, jemno a tak podobně, nebude foukat vítr, klidně bych vzal DT. Pokud ty podmínky budou trošičku jiný, budeme házet daleko, bude, bude foukat, případně pršet. <laughs> <laughs> tak, sněžit. Snížit. vzal bych VF, aby jsme to všechno prohodili, protože to VF má prostě sílu. Má prostě sílu. E, takže to by bylo asi ke šňůře. E, jedna taková zajímavost, vychytávka, nevím, e, začal jsem to před pár lety praktikovat, e, zřejmě to dělá víc lidí, ale, ale niký, moc jsem se o tom s nikým nebavil. Jak u suchý mužky, tak u splávku gromaže ten jede. Takže já vlastně před jakýmkoliv chytáním si těch 15 metrů šňůry pěkně promažu. Flyline Floating nebo flatant, Nějaké takovéhle, takovéhle vazelínka. A to od jaké, od jaké Ale firmy? Já to teďka používám od Henzu. Aha. Jo, je to takovej, taková žluto-oranžová žluto vlažka tekutina, která je trošičku tuší než, než vlastně na mušky. Jo. Uh -huh. Ten flotant na mušky jsem používal dřív, ale zjistil jsem, že on, jak není moc, úplně zase tak mastnej, moc mastnej, tak nevydrží na té šňůře. Jo, okay. rychle se jsme. A Tím taky pádem... ta finanční náročnost trošku a... asi větší. Ano, ano, tady máš prostě za pár desítek korun prostě něco, co ti vydrží minimálně jednu až dvě sezóny. Jo. Já když si na to vzpomínám, tak vlastně já používám tady na to od Stonfa. Uh -huh, uh -huh. oni, mají, oni mají takovou vazelínovou prostě jako dozíčku, takovou jako prostě placatej puk, jo, mm -hmm. otevřeš a mm -hmm. používám to na to. Jo, jo, jo. Jo. Hele, dělají dělaj tyhle, tyhle flotanty na šňůru, dělá třeba i lůn, jo, kdy vlastně třeba jako asi největší výběr vlastně všech možných serepetiček od lůnu. Jo, najdeš tu chemii, že jo, prostě mušterskou, no. Tak jo. a i vázací potřeby, tak najdeš na, na checknymf.cz kde jo. toho mají asi nejvíc online skladem na výběr aktuálně k odběru. Jo. Je pravda, že teďka, teďka jsem si udělal velkou radost, že jsem si koupil takovou pinzetu dlouhou mm -hmm, od lůnu. Mm -hmm. Oni mají, že jo, takový ten jejich prostě jako trademark je, že prostě to mají Černo-žlutý. Ano, ano, ano. A vím, že mají i nějaké sady, přímo vázací ano, ano. komplet celý, ano, ano. ale já jsem si tam vybral uh, takovou pinzetu, ano. která se otvírá obráceně. Normálně ano. pinzetu máš rozevřenou a přivíráš jasně, jasně. A tady tato je cvaklá pořád aha. a ty, když si zmačneš, tak to je pružinově, ona jo, se režiš, otevře kresně, jo, jo, a teďka jo, jo, normálně, jo, jo. jako je to fajn, když si chystáš třeba věci jako do smyčky. Aha, aha, aha. A já to používám hodně spíš na třeba streamery, na, na štěchový věc, že si nastříháš prostě různý prostě matroše, dáš jasně. si je takhle jako na stůl, srovnáš si je aha. a potom podjedeš tou pinzetou a svakneš to jo, jo, a můžeš jo, to dát jo. do té smyčky. A drží ti to to můžeš vrstvit prostě různý fleše, různé prostě jo, jo, další jo. matroše, jako když děláš fakt jako nějakou velkou smíčku, aha, jako aha. Tam teda doporučuju trošku jako pevnější nějaké vázací prostě jako eh uh, vázací nit, jo, jasně, se jasně, to se před ten dva. Hm, hm. A to eksteku potom jo, jako jo, no. Jo, no jo. Jo. Takže 8 lomeno 0, normálně. <laughs> no nějakou takovou. <laughs> nebo nebo jo, oni jsou nějaký ty eh uh, že od od vivu to dělá, jo, prostě Myslím, že i Saibay nebo Sibai, nebo jo, jak se to prostě čte. No a u toho lůnu, mm, tam mm. vlastně jsi mi nahrál ještě jednu věc, že já používám hodně ten prášek na sušení. Jo. Používáš to nebo ne? Hele, já ho nepoužívám. Fakt ne? Mm, a důvod? Mm. Hele, já používám od lůnu Aquel, což je, což je mazání, jo, jo, jo. To je gelíček. To je gelíček ne? Ne? s tím, že já vlastně po každý chycený rybě tu mušku v prstech vyperu ve vodě, Jasně. občas ji zmáčknu do, do nějakého hadru nebo do papírové kapesníku, mm -hmm. vysuším pěkně. Jo. Takže um, já jsem ten prášek zkoušel Úplně jsem se s ním neskamarádil. kamarádil. A důvod? Jako... Protože pro mě, pro mě, jako řeknu na rovinu, pro mě, jako tady ten prostě sučící prášek, my teda máme nějakou svou jako variantu. Lun má svou, jo, myslím, že Blue Ribbon se to jmenuje. A mě jako to Fascinuje, jak to funguje, že mm -hmm. prostě fakt máš oslízlou rockerku, mm -hmm. taky samozřejmě mm -hmm. přeperu, ale v okamžiku, kdy prostě jako uh, dáš Jasně. na to, aplikuješ ten prášek, tak tam mm už -hmm. úplně se prostě jako mm -hmm. načepíří. Jediný, co je takový jako trošku jako divný, že v okamžiku, kdy Bína, prostě ne? to máš ne, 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 ne hbína, to ale to je dobře vidět. Jo, jo. A, ale a, jak máš ty prsty, jo. jako napatlány, tak jsou suchý. Tak uh. strčíš. Do vody. Asiže jak vodník, protože máš suchou ruku. Jo, jo, jo. Že to takový jako trošku jasně, jako jasně, divný. Jasně. Suchou, no, jako, suchou rukou. Suchou jo, rukou. Jo, jo. Hele, nevím. Prostě jsem se s ním nějak dnes kamarádil okay. a držím se tady toho, toho svého to. starého. A návazec. Jo, šňůru jsme říkali, že prostě VF-ko. vf Hele, návazec. Mám takovou, vytvořil jsem si na to takovou svoji mnemotechnickou pomůcku. Ano. Uh, že první, že uh, mám tam zase uh, ujímaný návazec, tady ho mám ten delší, nemám ho tak krátký, jak jsme se bavili v minulý díl na mokro. To říkal 80 metr max. 80 metr, jo. tady opravdu mám klidně těch, těch metr 70. OK. Jo? Uh, s tím, že kupuju teda 3 metrový ty návazce a z každé strany si je krátím, to znamená 70, z každé strany ustřihnu, zbyde mi ten krásně ujmutý prostředek, uh, zase vlepený do šňůry a mikrokroužek. No, říkáš vlepený do šňůry, toto je tedy jako další velký téma. Uzly, vlepování, jasně, to, jasně, jasně. to bychom Hele, mohli to. jako domluvali jsme se, že bude speciál o muškách a uděláme Mohlil asi speciál i o oknotech, jo, o to je prostě uzlech. Jak protože co, to vázat a názovat? S tím, že uh, myslím si, že čím je vlasec tlustší, uh, tím líp plave. Tím pádem já tady dávám za ten ujímavý návazec klidně takový, m, takový metr ještě šestnáctky. OK. Jo. No a, a kolikátkou si myslíš, že končíš jako ten ujímák? 22? To ne, to ne. Končím 18, jdeme to. 20, jo? 18, 20. dvacet. Hm, hm. okay. Takže dávám takový metr 16 a pak navážu desítku. A ta moje mnemotechnická pomůcka je taková, že když já u horního očka prutu mám spojení šňury s ujímákem Jasně. a od horního očka to natáhnu směrem dolů, okay. tak suchá rokerka, která je s plávkem, okay. je na konci prutu. To znamená 275 cm. Takže přetahuješ ten prut pouze prostě tou nymfou. Ano. Okay. Jo, takže celková dílka toho mýho návazce je 3 m. 20, 20. 50, jasně, podle hloubky. Jo? Ale takhle, abych, abych dělám, to, dělám to záměrně delší, lepší se s tím pracuje prostě. A neplašíš si tolik ryby a tak dál, protože a, hlavně tam nepotřebuješ úplně to ujímání, protože vlastně ti to vystřeluje a, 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 a ten návaz se narovnává, ten tanksten, takže ten můj návaz má nějaký 3,30, 3,50, s tím, že používám, používám nějakou desítkovou, dvanáctkovou, čtrnáctkovou rockerku, a, a, potom dávám nějakou nymphičku, o které se asi popovíme v tom, v tom, dalším díle. No spíš a, asi jako s nějakou menší kuličkou. Jasně, ne? jasně, jo. dva půl, dva osm, max. Jo, jo, jo. Jo. To můžeme otejnit. Jasně, jasně. Uh, s tím, že, s tím, že uh, podle hloubky potom, uh, v který chytám, potom volím, uh, potom volím uh, vlastně rozestup mezi rokerku a tou nymfou. Hmm. Jo. A, a, jo, dá se říct, že chytám od, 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 od nějakých 20 cm kde používám třeba i mosas. Ok. Jo, třeba 2,4 mosas, která opravdu Jako se... 20 cm jako hloubku. Hloubku, ano. ano. No jak, jak tam se dostáváš do uh, situace, že prostě uh, má, musíš mít minimálně 50 cm mezi muškama. No tím že, tím, že, tím, že chytám na mosas, která nepropadá tak rychle. No potom ale teoretickým... ne, já nejsem na dně. Já nejsem, nejsem na dně. Nejseš, ne. nejseš, ale v kontaktu, ne? Jsem v kontaktu, protože... Teď, ono, když... se ono se to našponuje. se to našponuje. Samozřejmě s mužkou s plávkem házíme ideálně proti proudu, jo? s tím, že je lepší házet vždycky trošičku do boku, protože pokud si rybu přehodíš šňůrou, tak jako ti takhle, takhle, odjede, jo? Čím, starší, čím větší, tím, tím, tím Rychleji, je to víc jasně, znám. No. Viděl jsem to ve Slovensku, kdy takhle stálo 10 duháků, který jako sbírali a já jsem pěkně od spora tenkrát na ně šel, takhle jsem je přehodil a oni udělali. A bylo, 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 bylo po duhácích, jo? Takže, takže rybu si záměrně nepřehazujme šňůrou. Takže házím vždycky trošičku pod nějakým úhlem a opravdu už tam uděláš rozestup mezi má 50, což na závodech musíme, a máš tam na konci dva čtyřku, dva čtyřku mosas, tak, tak i když ono ta to voda, i když ta ale voda skoro stojí jo. na té nebo pomaličku se to sune, teče, tak stejně se nepropadne na dno, jo? Okay. Jako tam, jo. Vím, že na jihlavce jsem tam jednou na to jako jedno takový kolo tak, takovým složitým fleku fakt jako zužitkoval velice dobře, že jsem na to dal prostě 20 ryb a, a, a předtím, když jsem tam přišel, nebo respektive párkrát jsem tam předtím chytal a vždycky jsem tam vyhořel a, a najednou jsem tam přišel s touhle tenkrát pro mě novou metodou a úplně jsem to tam rozsekal. Okay. Takže, takže tak. Tady je docela důležitá, sice trošku vykrádám ten speciální díl o úzlech, ale Tady je docela důležitá jako otázka, jak vážeš tu uh, rockerku, která funguje jako splávěk, jak daleko uh, mm, prostě na přívěs mm, nebo jasně, jasně. jak to děláš? Protože ono je samozřejmě způsoby, větěrko, jo? Jasně, no. výška. Tenkrát, tenkrát, když se ten splávek začínal chytat, uh, tak se dělal takový ten, já myslím, že se mu říká novozélandský způsob. Že jo, kdy, kdy, vlastně ta, ta rokerka na tom horním vlasci je za očko a ten spodní vlasec se k ní přivázal do toho obloučku. Já jsem ale tenkrát byl svědkem toho, kdy jeden, jeden kluk při závodech měl na tu rokerku asi šest záběrů za sebou a nesek ani jednu rybu. A je to právě možná kvůli tomu, že z každé strany té mušky byl vlasec, doleva jo, i doprava. Jo, jo. Ta ryba ji nadzvedla nadvedla přes ten vlasec, prostě to neproseklo. A ta, tenkrát jsem si říkal, aha, tak takhle já to nikdy já nebudu. <laughs> a Takže si tam udělám nějaký kratší forpas, Snažím se, aby byl krátkej Centimetrově? Uh, cen, no, to, jo, centimetrově. Uh, já myslím, že říkáš centimetr. Ale takový 4-5 centimetrů, s okay. tím, že vždycky. Uh, ohledám, to je teda fakt hodně málo. No, no. Vždycky jsem připraven na to, abych mohl jednou převázat, pokud by mi nějaká ryba utrhla. Jo. Jo. Fakt, fakt to dělám krátký. Jo. S tím, že ale takových 30% ryb, který, který při na tom stylu muškařní chytím, tak je na to sucho. Jo. Takže, okay. takže jim to nevadí. Jo. A, a jak už jsme říkali, no, pod tím mám nějakou malou nymfičku minf, minf, prostě, a, a který se asi dostane v nějaký, v, nějaký, v nějaký další speciálce. Další, další speciálce no a, no a já jako novozelánský způsob Krátké návazec způsob, a já teda ještě dělám jeden způsob, že ten návazec dávám prostě ten stejný do toho očka. Jo, takhle, jo, že ono je takto. Jako jo, jo? od toho trčí. Jo, že prostě rozumem, rozumem. oba dva úzly ona, ona jsou prostě jo, jo, v očku. Jo, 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 jo. Musím říct, že mě to docela funguje. Aha, aha. Jo. aha, aha. A v kontaktu seš okamžitě, to je, to je, jo, prostě. To je. A ani si to ta ryba neodduchává. Jo, jo, jo. A právě jsem si říkal, sakra, jako, jestli nebude problém, jako, že by se to třeba nějak trhalo, ale případně mm. je to, že vlastně v tom případě je to uh, de facto mikrokroužek. Že? Mm, mm, mm. Jasně. Jo, takže není to tak, jasně, jako, že bych to jasně. nějak trhal. Rozumím, funguje rozumím. To. Nevím teda, jako pro závodníky, vlastně otázka, jak je to s řádem. Ale myslím mm. si, že by to problém být neměl. Mm. Jo, prostě. Vlastně. Jo. Neměl, protože jako my máme samozřejmě, že dva uzlíky e, nesmí být od sebe méně jak 30 cm, ale <laughs> přece jenom uzlík od mužky a uzlík na Forpasu <laughs> nikdy není víc jak 30 a je to je to 15, jo. takže to se asi neřeší. No. Jo, jo, jako zajímavý způsob, no, to se jo, budu takže to Takže taky vyzkoušet. No. A že to, kdy... Děkuji, že jsi mi to zkomplikoval <laughs> zase. Moc. Vyzkoušej to, jo, prostě, jako já jsem s tím docela spokojený hmm. a připadne mě to. A i v okamžiku, kdy urveš. Hmm, hmm, urveš samozřejmě jasný, vě, jasný, většinou jasný, tu nymfu, jasný, že jo? Prostě, jasný. A když se ti urve, tak se ti urve u té a Teoreticky by ten horní mohl být 12. No, a okamžitě jasný, můžeš tak. převázat, jo, prostě. Hmm, hmm. Uh, říkám, mně tady toto docela funguje. No a když já teda řeknu tu, ten způsob, který ty tolik neděláš, tak je to víceméně odkaz na nymfovací, jako prostě, sestavu. To znamená, prostě, já zkrátka, když nymfuju, mužka, uh, tak na horní přívěs. Ale v tomto případě opravdu přívěz. Mm -hmm. jo. Nedávám to ten způsob, co jsme teď jako jo, říkali. Je tam, fakt. je tam forpass, je tam přívěz. A v tomto případě, když si to chystám rovnou, tak ten dávám i delší. Mm -hmm. protože s tím pracuju trošku jinak jako uh, že to není úplně takový plnohodnotný odhazovací prostě jako muška z plávek Jasně. ale spíš ta nymfa mě Aha. plní funkci takové kotvy jo, jo, jo. takové prostě udržovací jako vlastně uh, kotvy, která když nahodím konkrétně čerťáky, nebo nějaký jesně, rozbouraný věcě, prostě jako to jim, jim, jim. tak si navedu vlastně tu suchou do míst, kde bych ji s plovoucí šnurou v žádném jim, jim, případě jim, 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 jim. neudržel. A, a, a. Jo, takže můžeš kodově jako si před kamínek zaťukat s ní, jo, prostě záběry jsou záběry jsou prostě jako většinou hodně divoký. Takže toto je ten můj způsob, jako mužka splávek, což vlastně není úplně plnohodnotný mužka z plávek. Protože to nenadnáší. Je to spíš takový jako... Uh, je, Francouz, jako no, no, se, no já bych řekl velice, velice přesný jako sušení. Do to, místa, kde by se z Indy s ničím jiným nedostal. Přesně tak. Hmm. A ještě taková jako poznámka pod čarou, že uh, doporučuji v okamžiku těch divokých záběrů člověk se nevyvaruje pár neseka? přeseknutí, nesekat. <laughs> jo, ona. Krása, tak. Se, se, jo, až jo, v okamžiku, tak... když spadne prostě do vody, jo, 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 protože jo, většinou ten záběr je opravdu velice jo, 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 jako agresivní. A tady hned dolu, takže ty a, necháš zézt dolů, a pak ji sekneš. Až jo, když jo, prostě jo, dopadne ano, do vody a, a sekat potom. To je správný. Jo, jo, jo. Protože většinou už trejkneš hmm, hmm, a, a, a to už prostě ale ryba toho. je zklamaná prostě jako už nechytíš. Ale jakmile prostě dopadne Ale vody. Ono když to vidíš, že někde se ti povede vidět tu zbírající rybu, která v metrový hloubce vyjede od dna, sebere a vrátí se, tak to, to, jako, to, jsou jako nižší vteřiny. Že jo? No, to je no. jedna, dvě vteřiny. Celý ten, no. Celá ta operace. Že jo? <laughs> celý, no, celý, to sebrání. Takže ona vlastně jde strašně rychle nahoru a potom i strašně rychle dolů. Jo. Takže potom ty, když ji nesekneš i hned tu nahoře, ale v tom, v tom, v tom pohybu cestě dolů, dolů, někde dolů, tak, tak ten zásek je potom jistý. Jo, takže jako to, to, jsem si tak vypozoroval jako, ho na čerťácích hodně, mm. jo, že prostě to tak jako, jakmile se člověk přecekl, tak víceméně tu rybu téměř vždycky ztratil. Jo, prostě nebo no, přecekl, když sekal, když to, Ale teď mi napadá, víš proč, víš, proč já na tom francouzi tu suchou nechytám? Kvůli tomuto. <laughs> ne, že ty přidržíš tu, ne. tu nymfu. Uh, Já ji neumím vysušit. A to bude možná ten tvůj prášek. No. Aha. <laughs> Jakože že prostě, prostě, ten akvíl, mm, nebo jak se to jmenuje, ten, že to na to ten, nestačí. Ten, ten to na to nestačí. A jo, takže prostě já, když, já když tam chytím jednu, dvě, tři tři ryby na tu suchou, na tu a tak už ji prostě nedokážu vysušit. No. Možná v, v tomhle případě by, by stálo za to prostě využít ten prášek. No. No. no hele, jako ten prášek je pro mě opravdu v posledních, já nevím... Ten se objevil tak 5-7 let na zpátek, že to je pro mě Jsou opravdu pře, převratná věc. Mm. Zvlášť pro mě jako pro rockerkáře. Yeah, jo. Yeah, yeah, prostě pro yeah, yeah. mě je to opravdu strašně. A, a i na tlouště. Mm -hmm. Tlouště už to oslízne prostě to. Se, tady sice to sušení patří de facto do dílu o suche, který teprve chystáme, jasne, který jasne. bude, ale. Uh, jako jsou další alternativy, že? Hmm. ať už ten Aquil, který používáš ty, hmm. uh, nějaký sušící prášek, to dělá samozřejmě spousta firem. Dle mého názoru prostě ten Blue Ribbon je jako jeden z nejlepších. Hmm. Hmm. Ale potom ještě, protože mi připadne, že kvalita CDC šla radikálně v posledních letech Žítěla dolů. Říká se, říká se. mám nový zásoby, ať už do, od Davida nebo hmm. od Vlčáka, hmm. ty vypadají v pohodě. Hmm ale bylo mě doporučeno od Karla Křivance, mm -hmm. že prostě uh, Petižán olejíček. Jo, mm -hmm. jo on Petižána určitě všichni jo, známe, jo, jo, protože dělá takový jo, jo. jako drahý, extrémně <laughs> drahý prostě švýcarský vázací švýcarský, mm -hmm. ať už sviráčky nebo prostě uh, bobíny a tak, jako takový multifunkční. Na druhou stranu, jako některé věci mě připadnou až takový moc, ne, až moc překombinovaný. Nicméně. To je to, předražený. Aha, je to prostě. No tak ono to je hlavně kvůli tomu, že to jde ze Švajců ještě, že jo? Je na tom, Tam je není na tom, unie co... prostě, že jo a tak dále. Hmm. Ale on teda si řekne i za ten olej, ale v okamžiku, kdy navážeš prostě koberec, rokerek, hmm. jo, hmm. a hmm. pocáka, že jo. A pocáka. <laughs> to zně. Dáš si na prast, no je to jako promasíruješ prostě ty rokerky, tak opravdu nějaký čas prostě jsou jako korek. Jo, mm. Jako funguje to. Já nevím, jestli na CZ to mají, asi myslím, Hele, že to mají všechno. No, budu si muset podívat, a pokud to tam nemají, tak tak by možná bylo vodní, aby to tam umístili. No. Mm. Ano, tak, možná, to tak dobrý. možná mají nějakou alternativu mm. že olejovou, prostě mm. jako mm. jo. Já vím, mm. že aj, jako to dělali jiné firmy jako mm. jo, prostě. No. Mm. Mm. Okay, takže to mm. máme. Hele, teď mě, zrovna, teď mě zrovna, napadlo, že my jsme vlastně pro, to, pro ty úplně začínající mužkaře vlastně nevysvětlili v uh, Čentkví, uh, vlastně to kouzlo. Uh, Tyhle metody s tou šňůrou, jo? A kde se a v jakých v jakých podmínkách to nejlépe využít? Takže já, já, když se to napadlo, rád bych to k tomu, k tomu. Ještě, ještě vysvětlil, uh, že uh, vlastně tenhle ten styl muškaření, muška zprávek se šňůrou je, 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 výborný na, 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 takových táhlých úsecích, kde... Na jezíčka. Přesně tak, na jezíčka, takový ty táhlinky, kde když ryba nezbírá, tak člověk to přechází, jde od toho pryč, aniž by vlastně věděl, kolik ryb se tam nachází. Jo? a, a nemusí, to být, nemusí to být úplně nějaký MPčko nebo nějaká uh, pomalá pomalá říčka. Já jsem třeba uh, loni, když jsem vyhrál vlastně první ligu na Svratce, uh -huh. která se chytala čtyřikrát jeden na půl hodiny, uh, čtyři kola na čtyřech místech, tak já jsem vlastně dvě kola z nich jenom moc plávkoval. Fakt? Jenom moc plávkoval. Uh -huh. Vždycky se, za tu jednu hodinu a půl jsem tam chytil asi 36 ryb, za tu druhou... Asi 24. Jo. Za hodinu a půl. No, za hodinu a půl, Tej, no, no, jako to jsou mě, čísla. Což je, že no. nabrodit, nahodit, jede to, záběr zase chytit, podebrat, rozhodčímu podepsat zpátky, jo, že jako je to. Uh, časové ztráta je, to časové, ne, stráta je, je to tam tři je minuty, podatá. jestli no. dobře počítám, je to tři, necelý tři minuty na rybu se vším všude. Uh, tím, že, uh, s tím, že uh, jsou to místa, kde uh, ve normální rybáři ani, ani nejdou na ryby. Tyhle místa vynechávají, nechytají. Jo. Oni tuší, a, že tam ryby jsou, ale jo, že jsou ale, vlastně ale pokud nezbírají, tak je tam nenýfují, na mokro tam nechytají, je tam možná na mokro moc hloubky. Jo. A, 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 opravdu tyhle ty místa, ty na jsou opomíjené. A, a, a s tímhle stylem muškařní a tam fakt jako uh, lidi dokážou nachytat. A jak už jsem říkal, hází se teda proti vodě, vždycky mírně šikmo, ne Jasně. přesně nad sebe, aby jsme si ty ryby neplašili. S tím, že rokerka vždycky musí, nebo takhle. Splávek. Splávek, kdy já používám hlavně rokerku, Vím, že, vím, že někteří kluci používají třeba i parašitku jepici, která taky, taky dokáže dobře, dobře tu, tu nymfu podržet. Nahodíme proti proudu, pěkně si to srovnáš, dobíráš, jede to k tobě, sleduješ suchou mušku, jakmile se suchá muška zanoří, sekáš. Plavačka. Přesně tak. To je záběr, nebo seš na dně. Samozřejmě ty bys si měl vždycky tu, tu vzdálenost, Tým tý nymfy od té suchý volit takovou, aby si uh, byl trošičku uh, nad jednem. to znamená, když uh, plus minus vidíš, že tam je že tam je metr vody, tak uh, tu vzdálenost dáš 70-80 cm. A tím pádem uh, máš zaručený, že, že nemáš na dně, případně dáš leh, lehčí kuličku, pokud by si váznul. Tím pádem se zase dostaneš v tom tahu trošičku, trošičku výš. Uh, a a jak už jsem říkal, uh, dobrých 30 těch, uh, těch záběrů je, je i na tu suchou mušku. No, z tohoto pohledu je lepší prostě ten kratší, jako uh, prostě fous, jo, ten kratší návazec, protože potom se to tolik jako nemrcasi, jo. jo. A já jsem si teďka vzpomněl na jednu historku. Ale, jaká je tvoje největší chycená ryba na splávek na řece? Ty bláho. Teďka, teďka právě přemýšlím, jako jestli u toho zbil, když to takhle říkáš. <laughs> Ne, mě to tak napadlo se, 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 zeptat, jestli v Čechách, v Čechách se chytil na to nějakou, nějakou největší rybu, protože já třeba, já třeba na ohři, tak, se mi, tak se mi na to podařilo jako ryby, ryby přes 50, jo. prostě v místech, kde normální rybář nejde chytat. Jako já vím, že na Zélandu mám tak ryby chyceny kolem 60. Jo, na splávek. Jo, na splávek. jo. Tak jsou splávek. Jo. jo, prostě, že a, jako tam jsme chytali právě na jedné takové říčce prostě s frantou a že tam bylo jedno místo, který jako, ono teda potřeba jako říct, ty říkal, že to je hodně na ty nadjezíčka pomalejší, ale ono se to hodí i na takový ty vlnečky. Jasně, jasně, ano, ano. Nesmí to být prout, ale taková nesmí těpavka, to být takovej, takovej ten prostě hrčák, jako hrčák. Kde bys to musel brzdit, přesně. ale... Konstantní... konstantní... rychlost, Jasně, tak. takový lipaní vlnečky. Ano, ano, jo, prostě ano, ano. taková ťapavka, A ťapavka se spíš říká mělčí vodě. Že? Je, jo, my, my, říkáme tuhle tomu. No. Každopádně prostě konstantní prout je asi ta definice Myslím. správná. Nesmí se ti tam... No, a tady prostě jako to byl jako hmm. neuvěřitelný jako hmm. čangr, jako jo, hmm. Hmm. Prostě. Jo, že ta ryba si proto vyjede, Myslím. jo, prostě a častokrát už třeba ignorujou nějaký hmm. nymfy, hmm. Ale když je to v tom sloupci jo, a nedrnká to podně, tak prostě to Hele, funguje dít. Co jsem ještě na začátku nezmínil, když jsem říkal, že tím folatantem si, si mažu celou tu šňůru, uh -huh. tak já si tím mažu i celý ujímaný návazec. Okay. Protože co nejvíc toho nad suchou muškou musí prostě plavat, jakmile se to začne jo. stápět. Uh, nebo potápět, V uh, těch vlnkách třeba se to potápí jakoby velice mm -hmm. často. Že jo? A ty pak se kážeš do vody, uh, uh, tak ztrácíš uh, ryby nebo neproměňuješ kontakt, neproměňuješ no? záběry. Takže já mažu i, i ujmé návazec uh, s tím, že uh, potom, když chytám, tak to, tak ten ujímák uh, a, a ten konec té šňůry, který je, je v tom největším kontaktu s tou vodou, tak uh, mažu uh, nějaký tiflu, a ten třeba každých 15 minut. Fů, tak to mm, je docela mm, často. Jo. Protože mm. prostě se to z toho smívá uh, ten, ten um, návazec a i ta se potápí prostě okay. trošku pod hladinu a, a ty záběry jdou do vody a ne, a ne do, do ryby. To tě musí mít u lůnu rádi, jo? Ano, ano. Nebo počkej, toto je Hans. Používám oboje, no. Jo, no, jo, jo, no. Jo. OK, a vždycky jsme tedy jako na závěre toho dílu vždycky říkali nějaké doplňky nebo vychytávky. Možná jsme ještě zmiňovali cílovou, cílovou lovenou rybu. Pardon, promiň, cílová. Tady zase bych řekl téměř všechno. Ne? Ale je to tak, já jsem si, já jsem si, dřív, já jsem si dřív myslel, že, že to na bílou rybu nebude, ale jsou místa, no. kde to funguje. Třeba, třeba jsme chytali ligu, ligu ve Vsetíně na Bečuje. Uh, což je pstruhovka, kde já, ale teda uh, pstruhu moc nebylo, byla tam spíš bílá ryba a, a tenkrát vím, že v jednom kole mě tam mužka z plávek vyložně zachránila, že se nám nemohlo chytit vůbec na nic a vzpomínám si, že dokonce i ve Vyšáku jsem našel takové jedno místo s proudníkama, který na to velice dobře reagovali na ten z mm, mm, mm. Takže uh, ten sortiment je široký. Je to, je to, je to, je to, je to uh, opravdu velký spektrum, no? takže takže uh, potočák Lipan stoprocentně a, a taková ta klasická bílá ryba určitě. Jo. Stejně tak duhá, že jo, prostě ano, jako jasně, jo. Jasně. Jo. jo. Jako myslím si, že, že tady toto jsme. <laughs> dýt... asi, asi na cendáty bych s tím úplně nechodil, ale. No možná se někdo přihlásí v komentáři, že, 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 je ta, že je ta, jenom sandáty na slavě. Sandáty vlastně dá taky. Jako OK, já tady mám na stole takové dvě vychytávky, jo, zase, a protože vlastně od letošního roku máme, nebo vlastně už jsme měli v roce 2018, nám no, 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 Já bych dal. řekl, Igore, že vždycky, když, když seš manažerem <laughs> reprezentačního týmu, tak se najednou rapidně zvýší příliv, příliv, příliv sponzorů reprezentace, za což jsme Všichni rádi. <laughs> no je pravda, že to se docela podařilo, že prostě vlastně tam máme, já nevím, Bushmana, který nás obvykl, máme tam vlastně, to bych na ratečka zapomněl, sakra, mám to tady někde napsaný, jo, mám a, a, samozřejmě s takovou stálicí, že jo, prostě jako je a Český rybářský svaz, mm -hmm. který nás vlastně a, hlavně sponzoruje jako finančně. Jo, protože ten výlet něco stojí a spousta sponzorů dává věci ale nedává peníze. Jasně. Ale ČR se dává peníze. Jasně, jo. Jasně. My, si vlastně, my si vlastně zaplatíme jako reprezentanti nebo uh, ty závodníci těch 20 jednotlivých závodů za rok, který něco stojí a jako perličku teda, pokud se nám deseti lidem zadaří, tak, tak se uh, dostaneme, jeden dostaneme, teda, uh, dostaneme, od Českého rybářského svazu teda výlet, výlet na mistrovství světa nebo Evropy. No. Za co no, to jsme rádi. Potom vlastně uh, že o Hanáci, mm -hmm. no, Haná Competition je Jasně, dlouhodobý prostě jeden z hlavních konzor. partnerů, jako jo, prostě pruty, navijáky, šňůry. Jo. I bižuterie. háčky, kuličky. Já Dá prostě, se říct, je, že 95% háčků, který, který chytám, jsou od Hanáku. Já o tom přemýšlím. Mám a... opravdu jenom jako pár, pár, který nejsou, ale jinak, jinak je to opravdu ve všechno, všechno, všechno. Já myslím, že to. 100%, hmm, jako hmm. no. Bušmen nás odvíkl, oblíkl, to jsem říkal, Jasně. to teda jako taky jako velice solidní jako přístup. Pěkný věci, jo. žádná umělotina, že jo. Mně se strašně líbilo bavlna. totiž, že tam jsme jako uh, komunikovali, což vy jako členi týmu jako tolik nevíte, ale že vlastně oni nám přímo přidělili prostě stylistku. Aha, aho, aha. Jo, já prostě jistila, Kamila Vodochodská, jo, prostě, aha, která aha. nám dala několik alternativ. Jo, jo, jak bychom mohli vypadat. A, a který jsem vám teda jako s Ivanem jsme demokraticky Jasně, rozhodli, radši, že vám je nebudeme ukazovat. Nejhorší je dát člověku vybrat. Přesně jo. tak, jo? takže tam byly tři alternativy, Aha. ale tu, co jsme vybrali, tak ta si myslím, že je jo, jako, jo, jako ta, fajn. Ta košile, je fajn hlavně. Taková hlavně civilní, přesně, jo, přesně. prostě žádná A hlavně, hlavně konečně jako no. bavlněná, což prostě jako je fajn, že to je vzdušný, prostě že se člověk v tom nepotí. Sice to neschne tak rychle, jako, jako ty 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 plastové ty, ty, no, ty no. košile, ale... Potom, že jo, Wiley X, to jsme zmiňovali, brýle, polary začný ty byly ty byli jako uh, taky jako velice velkorysy, že nám dali od brýlí přes nějaký trička plus prostě lahve. lahve. ty jsou perfektní, ty jsou od Camelbagu, což je teda takový jako legrační, že Camelbag se proslavil tím, že dělal uh, pitelná záda prostě z hadicí a teďka a teď prostě dělá lahve Vilex aha, aha. <laughs> uh, uh, Save the Day vlastně je ta firma, která uh, nebo respektive e-shop, uh, který vlastně prodává i Leatherman Ledlenser, to jsme taky ukazovali nějaký ty čelovky, mm -hmm. GoZero. To je třeba, že jak napájím tady v obytňáku ten mixážní pult plus GoPro, tak napájím vlastně tady tou baterií pekem. Ten jde powerbanky obrovský No, hlavně hlavně jako ta powerbanka je perfektní, že je úplně na hranici, co můžeš si vzít do letadla. Aha. Kapacit, aha, protože aha, tam se to aha. hlídá. Ty miliampere hodiny nebo. Přesně ty... tak. No. Tam je nějaký 10 tisíc jo, prostě. A s tím, že vlastně, když máš větší, tak ti už zabaví mm, mm, a dolů do odbaveného zavazadla nesmíš dát. Mm, mm. A když ležíš s dronem, jo. tak dron musí být dole, dole? Aha. a baterky nahoře. Aha, aha. Protože nějaký blázen s dronem totiž zkoušel lítat v letadle. Jo. Jo, takže, takže Ale je to tak, že to musíš hmm. separovat, protože ono se říká, že litiové baterky v nějakém tlaku a kde si co si teplotá, můžou jo? vznítit. Hmm, se. Jo, takže to musíš mít sebou. Takže to jako jako Zero tady, a hlavně tady tento jako batery pack je i fajn kvůli tomu, že on má i230. Aha, že ti na to pojede. Ta, tam je normálně jako vidlice, uh. Jo, takže normálně píchneš do toho, nevím teda jak dlouho, ale můžeš zapnout třeba fan nebo mixer. Asa, ale to si sakra. myslím, že bude v řádek jako minut, dobře, jako, dobře. Jo. Tak jako ale, ale i do dneška, do téhle chvíle jsem to nepotřeboval, <laughs> teď už o tom začínám přemýšlet. <laughs> je pravda, že to je na taková pas trošku. Jako. Ano, ano. <laughs> Takže to jsme u Go Zira. No, uh, ortlip, teď jsem se konečně dostal vlastně tady k tomuto. Toto nosím ve vestě. Uh -huh. Protože není nic horšího než uh, mokrý záchodový papír. To je pravda. <laughs> tak, takže, takže v tom mám prostě jako uh, takový prostě jako, když je potřeba, hmm. tak to mám v tom. Jo. Nicméně i uh, všichni, co, co uh, z reperežeho lítáme a je a, a normální. Uh, běžní rybáři, kterých tady pro radost a rádi cestují že jo? Někam, někam za rybama, tak, tak možná využívají od odlívu tu, tu největší tašku RS. rs no. rs -ko no. na kolečkách, která že jo, váží podle mě nějakých 2-8 kilo. Přesně tak. To je, je jako to asi pak... nejlehčí taška. No, no. Jo, takže když člověk letí někam daleko, že? Jo? řeší každý kilečko, tak se hodí mít lehkou tašku, zároveň pevnou, go, nejlepší... nepromokavou, na kolečkách. A ze zipem, a ze které prostě Taky no. No, to jako je pravda že tady toto jsme měli třeba na raftech jo mm. prostě když jsme jo, byli na, kamčatce, na no já, já, tak tam udělá. jako to fungovalo perfektně Že jste z letadla rovnou přendali na raft na raft no prostě no, do vrtulníku jo, jo. prostě Aha, vyházelo jasný, se jasný, do vrtulníku jasný. dalo se na jo, raft jo, jo. jo a tam je jistota že prostě hmm. ti to neproteče. Plus hmm. bluster jako u Artiba je jako neuvěřitelná ta pětiletá záruka hmm. pětiletá záruka let záruka jo prostě a i když to potom narveš, tak jim pošleš a oni tam prostě dají latu Aha, jo, aha. protože to je vlastně uh, taková původně to byla plachta, jak se dělají kamiony, ne? kamiony, jasně, jo, jasně, no, jasně, prostě hardwood to... ortlieb tak začal jako s taškama a... vlastně na a, a cyklistickýma. Jo, ano, ano, jo, to, tak to tam to... oni asi asi pořád jako jedou, že No, no, to to ty bikepackery. Ale už teďka, že jo, prostě vlastně ty, ty máš teďka novou tady tu tašku jasně, a jasně. už začali prostě vlastně nám dělat řadu prostě zelenou. No. Do teďka byla že žlutá černá. Jasně. A teďka bude tady kaky nebo jsem, olív, já už jsem olív, oliv já už jsem olivový. To, to, ta barva je dobrá. Ta barva super, je fakt dobrá. Super. Hele, a no. mně se i líbí že to je že to je omyvatelný tím pádem. Takže já to prostě můžu hodit do kufru, můžu to hodit na střechu na rakev, prostě můžu to rovnou z toho hodit na zem, umaže se to, není to mokrý, umeju to prostě. Navíc jako výhoda je že když dáš dovnitř mokrý tak nemáš jako venku mokrý. No, jako, prostě. <laughs> jako, jako... Od Ortlipa mám toho tolik, že prostě o tom bych mohl vykládat dlouho. No a poslední, když jsme u toho zhrnování prostě těch uh, sponzorů, reprezentace, tak Tommy Fly. Ano, ano, ano. Tommy Fly, prostě s Tomášem Sikorou velice příjemné jednání a dal prostě nějaký budget, hmm. navázací materiál, jo, což jako jsme ocenili. Nevím, a... nevím, jak ty, ale já od Tommy Fly mám opravdu jeden velice, ale co oblíbený materiál. A to. A to jsou blešivcový záda. Fakt. Hmm. A to je přímo jako co dělají, jo? Přesně, ano, ano. A spoustu, spoustu barev. Mají krásné odstíny, no, mají krásnou strukturu. To... Uh... Pro mě je šílený, že? Hmm? Toto slovo, spoustu. Hmm. že prostě člověk jako si tak nějak jako, něco Hele, konečně... Jsme si všechny, samozřejmě, <laughs> že a, Používáš a, dva, a ne ne? Jednou, ne jednou, jako, myslím si, že pětkrát. Myslím si, že jsem dokonce Tomášovi ten jeho uh, sklad uh, v, týhle, v tomhle oddělení v tak jako vykoupil, jo? protože jsou fakt super. A, a, já je používám právě na takové svoje, svoje mušky na, na, na velké ryby na, do Slovenska, na Trau, okay. ohře a podobně. Možná, možná tuhle mušku bychom mohli někdy, někdy v odtajnit. Příštích dílech odtajnit. Logo. a tam právě používám tyhle jeho blešicí záda. OK. Mně se ještě líbí, jak on to nazval? Nukleár. Nukleár dubbing. Příroda s, s takovýma tam je, UV odleskama. Ale že tam je právě neuvěřitelné, že, že to je příroda. to no. je příroda, no. Je teda pravda, že mně se zdá na menší mužky docela jako takovej Hrubší. tuší. Jo. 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 Ale prostě od 16 vejš, jo. prostě jasný. si na, myslím, na že to je úplně v pohodě. Jo, jako Tomáš mm. to dělá moc dobře a v okamžiku, když jsem byl v jeho showroomu v Alexovicích, tak fakt jako musím říct, že kam. Je to fabrika, ne? No a hmm. hlavně jako do toho šlape, hmm. Jo prostě. Hmm. Jo. Plus se tam stará jako i nějak o to vysazování ryb, hmm. angažuje se v místní organizaci ve stylu hmm. jako, že teďka se jim podařilo prosadit zvýšení míry, hmm. jo, takže, hmm. takže hmm. taky klobok dolů. Hmm. To jsme trošku odbočili ke k sporonzorování reprezentace, možná to i odstřínu jako separátně, protože jsme teďka přetáhli hmm. naši obvyklou minutáž, prostě stopáž do půl hodiny, jo, ale myslím si, že to bylo taky fajn, že jsme to zmínili. Vojto, uh, myslím si, že k mužce z plávku mm -hmm. jsme řekli všechno, ke sponzorům taky, takže děkuji moc krát, že jsi zase udělal čas mm -hmm. a těším se u dalšího dílu. Já Co, to bude? Co to bude? Hele, já si myslím, že nás bývá suchá. Suchá. Myslím si, že se vrhneme i na streamer. Ten musíme taky -možná, projít. Možná bychom mohli natuknout i něco málo o jezerním škeření. OK. No, a, no a pořád, potom jsme si slíbili ty speciály. Pořád uh, mušky, a uzly. Přesně tak. Na ten se těším nejvíc. Úzlu <laughs> no, já už to mám prostě docela jako, jako udělaný prostě nalajnovaný. Já tam mám vlastně čtyři, možná pět uzlů, které používám víc ne. Hele, já, já mám asi dva. No počkej, tak jako můžeme ještě vyjmenovat, jako který používáš. Ne, tak ne, ne, nemyslím názvy, nemyslím názvy. Ale jeden úzel je speciální, je do cívky. Jo, takhle to. Ježiš. No to je nějaký arbor. Tak ten já, ten, jo tak dobře, tak dělám tři. No, potom, ale... potom máš speciální, že jo, prostě uh, spojení vlastně uh, backingu. Jasně, bo, backing, jo? Ano, Backingu a šnůry. Ten ano, může být tam klasický, klasický nýdl, pokud a nebo není, očko. Pokud tam není očko. Očko a to ještě, je potom ještě, klasický. Ještě prostě. taky se mi někdy, někdy stane, že potřebuji uh, spojit, uh, spojit, backing, protože se ho tam dá málo nebo moc, nebo okay. respektive málo. tam šňůru, zjistím, že mi chybí, tak tam já jako velice rád dělám autíčka. <laughs> autíčka. Backing na backing. <laughs> hmm. Počkej, autička, jak se to, to je nějaký? Neznám, no to je úzel, no. jsem autíčka, no. Tam se už v, v jako malej, autička. Ty já ti ho ukážu. To si, to si bude muset doplnit i názvy <laughs> trošku, jako ujasnit. No. Potom je, že jo, prostě klasický needle knot, jo, prostě jasně, jehlovej jasně, úzel, jasně, který no. se dává prostě, anebo se vlepuje, že jo, prostě šňůra, no, návazec. No, no. Potom uh, do mikrokroužku je klasický prostě uh, double clinch. No, na očko, prostě co se dává jasně. na to. No a já potom tam mám super rychlej, prostě, který jsem se naučil od pana Klády, což je jeden uh, velšan, mm -hmm. Uh, uzel, který otejníme teda až v tom speciálu, aha. to je jako na, na mužku. Aha, to aha, fakt jako aha. extrémně rychleji. Mhm, a jsou mhm. schopen ho dělat i se svýma prostě slabšíma očima, jo, jo, jako v jo. horších světelných podmínkách. To jako, to jsem jo. Funguje to. Pojď ještě jednou díky moc Já a taky. pouštíme závěrečnou písničku. Mějte se hezky. Ahoj. Čau. jsem to musel zahrát do autu, že... to není ono, ty